Vítám vás, Daria. Máme tu další páteční výklad a tentokrát a to bude zase ukázka nějakého výkladu, který si můžete udělat vy sami doma. A já se nechám inspirovat tímhle s tím krásným balíčkem karet, který se jmenuje Praktická magie vnitřní čarodějnice nebo orákulum vnitřní čarodějnice. Tohle já jsem dostala a předpokládám, že to bude asi taková jakože kopie někde z Alíku. Takže vám neřeknu teďka toho autora, ale dohledávala jsem si to, takže vám to tady asi pak hodím takhle někde. Protože je to úžasný balíček, úžasný človíček. A já bych si ty karty chtěla koupit určitě i v originále, ale on zatím se mi tady u nás nikde neviděla. A ty karty jsou unikátní v tom, že v sobě mají i jakoby další výklady, které si můžete vy s nimi udělat. Se teď snažím tady odebrat z toho. Tak. Jinak ty karty vypadají zhruba takhle. Jsou poměrně jednoduché, jo. A vždycky máte třeba tady krvavý měsíc nebo krv na měsíci. Je název karty, máte obrázek a dole máte jedno nebo dvě slova, které nějakým způsobem definují tu kartu. A potom já k tomu mám jakoby online knížku, kde je to popsané hezky a je to opravdu krásné v tom, že tenhle ten balíček vy můžete používat, aniž byste vy sami museli nějak vykládat, je to takové to třeba pro začátečníky, nebo když potřebujete radu a vy sami se třeba necítíte úplně dobře, tak tenhle ten balíček vám opravdu vždycky pomůže i jenom tím, že si z něj čtete. Jo, že si prostě tu kartu vytáhnete a přečtete si její význam. Úplně to stačí. Tarot většinou vyžaduje nějakou jakože intuici a takhle, pak vám také umožňuje vidět dál. Ale tyhle ty karty jsou skvělé v tom, že oni vám umožňují si vyložit karty, i když vy to třeba úplně neumíte ještě tam vidět něco, anebo on prostě to nejde tu danou dobu. Takže já jsem je velmi využívala, když jsem byla nemocná, když jsem měla začátky svého vyhoření, tak jsem hodně s nima pracovala a jsou úplně, úplně úžasně. Mám je potom někde asi třeba ještě představím blíž. Ale oni tady obsahují takovéhle úžasné kartičky ještě a ty nám popisují další možné výklady. Jo? Třeba tady máme výklad pro element země, jo, máme tady tak pro všechny elementy, tady máme třeba spojení s úplňkem a tak dále, jich tady opravdu strašně moc. Tady je třeba čarodějnická sebepéče, jo, a pak tady máme takovouhle kartičku, kde máme výklad na jednu kartu, dvě karty a tři karty a máme tady popsané vlastně možnosti těch pozic, těch karet, co vám vlastně znamenají, jak je vlastně můžeme vykládat. Což je úplně úžasné. A mě to inspirovalo k tomu, abych natočila tohle videjko, kdy bychom si mohli ukázat klasický výklad na tři karty, který aspoň já to tak vnímám, že to je takový úplný základ, který používá drtivá většina čarodějnic nebo nějakých jako věštkyň nejčastěji. Protože to je takový to, jako, že potřebujete rychle něco vědět, tak prostě zamícháte karty a sejmete tři. Protože jedna karta vám většinou nic moc nepoví. Vy potřebujete kombinace těch karet a tři karty vám už spolu dohromady většinou dají nějaký jako příběh. Ale tyhle ty nápady, které tady jsou vlastně na klasický výklad, kde každá karta na té má nějakou svou danou pozici a v té pozici má daný význam, že jo. A vy potom ho můžete vidět nějak dohromady spojený, ale také to můžou být jakoby karty, které sami o sobě o něčem vypráví a pak to dohromady dá nějaký celek. Takže je to použitelné na tarotové karty, je to použitelné si troufnu říct i na runy a je to použitelné na jakékoliv výkladové karty. Takže pojďme se podívat na ty různé typy těch, ukazám čtyři, trojic karet, které vyložíme. Já jsem si vybrala některé přímo odsud a některé jsem si tady vypsala, které mě k tomu ještě dál pak napadly. Takže klidně si vemte knihu s tím do ruce a můžete si namalovat tři kartičky vedle sebe a takhle do sloupečku, jako to mám tady já. Si pojďte vypisovat možné pozice karet. Tak já je budu vždycky říkat takhle, budu si ukazovat, jo? Tak, karta nebo výklad, který tady tuším je mysl, tělo a duše.
A to je poměrně hezký základní výklad, pokud chcete jít trošku filozoficky do hloubky. Jo? Takže vám to poví o tom, jak je na tom vaše mysl většinou, co se vám honí hlavou, jaké jsou vaše myšlenkové procesy nebo třeba konstrukty, jak je na tom vaše tělo, jak se na tom vyloží fyzicky, a potom, jak je na tom vaše duše, tam budou určité přesahy, nějaké vlivy, zvenčí a tak dále, jo? Tak, další, to myslím, že je taky přímo tadyhle z toho balíčku, je vím, rostu a pouštím. Tak, tahle se to může zdát trošičku jako zvláštní, ale to je velmi hezký výklad, který můžete dělat při úplňku, při zvláštních příležitostech, třeba jednou měsíčně a tak dále, nebo i jednou týdně. A ten vám ukáže, na té první pozici vím, vám velmi snadno ukáže věci, které si uvědomujete, věci, které vidíte, jo? Věci, které máte prostě zvědoměné, které jste si připustili. Rostu. Tak tam vám to ukáže věci, kde se dál rozvíjíte, kde na sobě pracujete, jo? Které se posouvají dál a které mají ale také určité limity. Ještě. Pak je tady pozice pouštím a ta vám ukazuje, čeho už jste se zbavili, co už, nebo se zbavujete, co už neslouží a vy to prostě nechcete. Jo, takže je to takový jako check vaší mysli, duše, života v tu danou chvíli a vy se na to kouknete a řeknete si třeba fajn, takhle to jakoby sedí, takhle to vnímám, to je dobrý. A nebo třeba zjistíte, jako, že sakra, já mám v pozici pouštím rodinu a já to nechci jako pouštět rodinu. Já ji pouštím asi na úkor něčeho jiného. A jako zamyslíte se nad tím, čem to jakoby je, jo, co se tady děje. Nebo zjistíte, že rostete na pozici, já nevím, nemoci, jo, tak zase a sakra, tady je nějaký problém. A nebo to bude všechno pozitivní samozřejmě. Jo? Takže je to zase nějaký jako sebepéče, stínová práce. A tyhle ty věci, nějaká psychohygiena. Tak, pak je tady taky z toho balíčku problém, řešení a následek. To je za mě úplně jako super. Takže první karta nám definuje problém. Takže vykládejte si, pokud nějaký problém máte. Jo? A nebo pokud cítíte, že je něco špatně a nevíte co. Tak první karta vám odhalí ten daný problém a bude mluvit o něm. A druhá karta vám ukáže, jak se ten problém dá vyřešit. Jo, velmi snadno dávám nějaké rady a tak dále. No a poslední karta vám ukáže, co bude následek toho vašeho řešení. A nebo taky toho problému. A vy už dopředu víte a můžete se s tím nějakým způsobem vyrovnat, připravit se na to. A nebo si třeba říct, sakra, tak tohle je blbý. A tohle, co potřebuji, jakoby vyřešit co nejdřív, aby ten následek byl co možná nejmenší. Jo? No a jdeme dál. To už si doufám, že už budou moje nápady, úplně se teď nejsem jistá, ale myslím si, že už jo. Máme tady zase tři karty, logicky. První je tuším, vím, nevím. Tak, karta tuším vám bude odhalovat věci, které máte podprahové ještě, které máte v podvědomí, které se derou takhle jakoby na povrch, ale vy jste ještě nepřipustili ven. Karta vím. To je podobně jako v té pozici, kde jsme to viděli předchozí, nebo předtím, tak karta vím vám ukáže to, co je zvědomělé, to, co si uvědomujete, to, co jste přijali, to, co prostě vy jasně vidíte před sebou. A karta nevím vám ukáže věci, které pod tím povrchem jsou, ale vy o nich ještě nemáte ani tušení. Vy nevíte vůbec, že tam jsou, vy vůbec nevíte, jak vypadají ani jaké budou mít následky. A tohle to vám může pomoct je trošičku odhalit, takže buď se tam ukáže nějaká vaše vlastnost, o které jste nevěděli, a nějaká vaše slabina, nějaká vaše silná stránka, anebo naopak třeba i nějaký problém, který zatím není na té vaší vědomé úrovni a které se na povrch nebo tam někde číhá. Tak, další trojice je mám, chci a dostanu. Tohle je hezký výklad, pokud jednak si chcete třeba udělat určitou diagnostiku, už to tak řeknu, svého materiálního zabezpečení stavu a jakoby těch energií, materiálních energií, energií peněz, které k vám proudí. Na pozici mám
se vám ukáže, jak na tom jste, což vy většinou víte, ale ono se vám to ukáže spíš i v té energii, jak na tom jste. Ve pozici chci, tam uvidíte, jak moc tam je ta daná touha, jak moc to tam máte jakoby v tom pozitivu, nebo to naopak třeba blokujete. No a na pozici dostanu, jasně vidíte, když je tohle z toho nastavení tak, jak je, tak co vy vlastně z toho získáváte. Dá se na to ale pohlížet samozřejmě úplně jinak a naprosto vypustit materiální stránku věci a nechat to úplně otevřené. Potom logicky na pozici mám se vám ukáže to, co vy v tuhletu chvíli opravdu máte. Je to třeba vlastnost, nálada, nějaká situace, problémy, vztah, jo, anebo třeba i majetek. Na pozici chci logicky se vám odhalí vaše touhy, se vám odhalí to, co si třeba manifestujete, nebo nějaká přání. No a na pozici dostanu, se vám odhalí to, co vy momentálně teďka můžete očekávat, že jakoby se k vám dostane, že dostanete vy, že se k vám přijde a vy to budete mít. Což můžete velmi hezky použít. Pokud si chcete zkontrolovat vaše manifestace a podpořit je, protože na úrovni mám se vám odhalí třeba i věci, které vy máte, ale berete je za samozřejmost. A čím více ceníme toho, co máme, uvědomujeme si své bohatství, tím bohatší jsme. Takže je to taková jako ta část, kdy vy budete vděční za to, co máte, dáte tomu ten kredit, tomu, co máte. Jo, to je ta první pozice. Ta druhá pozice, to chci, vám ukáže i jakým směrem se vaše touhy manifestují, jakým směrem si přejete. Vy totiž třeba víte, co chcete a uvidíte, jakým způsobem to vlastně dáváte najevo, jak to vysíláte ven. A nebo se vám to odhalí třeba úplně jiná věc, kterou chcete. A vy jste to třeba nevěděli vůbec. Měli jste to třeba popření. A nebo zjistíte, že vy třeba celou dobu manifestujete nebo voláte něco, ale že vlastně to, co chcete, je něco trochu jiného. No a potom jednoduše ta pozice dostanu, je jasná. Ta vám ukáže, jak to bude, pokud se nic nezmění. K tomu je ten výklad úplně skvělý. K tomu je každý výklad naprosto skvělý, protože on vám ukazuje, jak věci budou, pak když se nic nezmění. No a pak, když se vám to nelíbí, tak jednoduše něco změníte. Tak další. Pana matka stařena. Hezký výklad pro úplně knov, či jakoukoliv měsíční fázi, nebo třeba i pro menstruaci, nebo při určitých ženských přechodových rituálech a tak. Na pozici pana má to zase víc interpretací, jak to můžete vnímat. Tak na pozici pana můžete vidět věci, které jsou v začátku, které jsou jakoby mladé, které rostou a které mají také jakoby tu nejčistší energii. Na pozici matka potom uvidíte věci, které už jakoby jsou a pečuje se o ně, rozrůstají se a tak a mají takovou jakoby velkou stálou energii. No a na pozici stařena uvidíte věci, které máte, ale které už pro vás začínají mít spíše takovou to jako vyšší hodnotu, už to není o těch věcech jako takových nebo situacích, lidech, jo, touhách, snech a takových, ale spíš o tom něčem, co to přináší. Je to nějaká ta moudrost, kterou z těch věcí získáváte. Další možný pohled na tuhle trojici. Jednoduše to můžete pojmout, když třeba děláte výklad, je to ideální, je to logický, jo, děláme výklad vždycky. Když děláte výklad na úplněk nebo na nov, tak je to ideální. Můžete se zeptat každé té bohyně, každé té úrovně bohyně se můžete zeptat na radu. Takže pana vám dá radu, logicky to bude rada, která bude taková jako s mladou energií, která bude svěží, která bude odvážnější a bude vás třeba nabádat k riskování. Matka vám dá radu, která vás udrží v bezpečí, která bude pro vás stabilnější a dlouhodobě dobrá. A stařená vám dá moudrou radu, ta vám předá nějaké moudro. Taky to můžete vnímat tak, že se podíváte, jaké situace jsou ve které úrovni bohyně. Takže řeknete si třeba, že moje
práce. Chci si vyložit moji práci na těchto všech úrovních. A ono vám tam padne. Jaká část vaší práce je na úrovni pany? Tedy taková tak odvážná, kde je třeba riskovat, kde se můžete pouštět do něčeho, kde je třeba takový ten drive, taková ta energie a tak. Ale zároveň třeba i naivita, jo? Kde třeba můžete být takový, jako že něco nevidíte, že byste mohli slepě někomu důvěřovat. Na pozici matky, tak tam vám to ukáže přesně takové to zázemí, to bezpečné, kde jste uzemnění, kde jste v bezpečí, kde máte dost, kde můžete růst v rámci té práce anebo čehokoliv, co si vyberete. No a na pozici stařeny se vám ukáže, kde získáváte moudrost, kde máte nějaký přesah, kde je pro vás nějaké poučení. Jo, a určitě vás napadne ještě milion dalších způsobů, jak tohle tu trojici vyložit. Tak, mám tady ještě 4 další, tak jdeme dále. Bylo, je a bude. Velmi klasický výklad, který ale musím podotknout, je tak jakoby zjednodušený tím, že každá pozice má pouze jednu kartu a že je jenom orientační. Jo, takže neberte ho jako skálo pevnou pravdu, to nikdy neberte nic, ani výklad karet ne. Ale tenhle ten berte opravdu jenom jako orientační a vždycky je dobré mu dát nějaký jako nějakou ještě ukotvit, jo? Protože kdybyste si jen tak řekl, tak teď si vyložím, co prostě bylo, já bude, tak to bude tak strašně obecný, že se v tom většinou třeba nevyznáte a nic vám to možná ani nedá. Je dobré to v něčem ukotvit, to znamená, začal se vám někdo líbit, máte nějakou takovou jakože známost, takže na to můžete vyložit bylo je a bude. A vy uvidíte, co už se odehrálo, co to třeba přineslo, jaké to bylo, co je právě teďka, v tuhle tu chvíli, co se teď děje, jak se situace teď má, no a jak se situace bude vyvíjet dál. Jo? To stejný může být, pokud se třeba chcete si třeba pořídit dům, tak bylo je a bude je velmi hezký výklad na dům, výklad energie na dům. Jo? Ideálně ho udělat v tom domě. A tak dále. Určitě vás napadne spousta dalších věcí, ale vždycky to zakotvete někam. Nenechte to obecný, protože jinak vám to prostě upluje. Čím širší to bude, tím horší bude pro vás se v tom nějakým způsobem orientovat, což mimochodem platí vždycky, ale tady u toho výkladu jakože obzvlášť. Jo? Můžete si takhle vyložit na práci, můžete si takhle vyložit na, já nevím, nějakou situaci, kterou chcete udělat a tak dále. Abyste prostě věděli, abyste znali tu minulost, abyste věděli, jak vypadá přítomnost a abyste věděli, kam to všechno jako směřuje. Jo? A tím pádem to nebrali tak jako, že tak to vypadá, že to bude na nic. Tak se zkuste podívat, jakoby, jestli ty věci, které jsou teď, vám padly na té pozici je, jestli jsou v pohodě. Protože pak, když uvidíte, že byste tam dávali ze sebe něco špatně, tak možná proto to pak dopadne špatně. Jo? A tak. Ale samozřejmě to taky můžou sloužit jako takový ten ukazatel, kdy si řeknete, mám do toho jít, nemám do toho jít a vy prostě uvidíte, jakože bude to blbý, tak asi ne. Jo? Což ono neznamená, že to nemůže být blbý a pak to nemůže být dobrý, jo? Ale prostě rozumíme si, může to být určitá jakoby pomoc určitě. By to nemělo být to, podle čeho se budete rozhodovat, může to být pouze jeden z těch vašich faktorů, jo? Tak, jdeme dále. Máme tady otec, já, matka, což je takový jako rodový výklad, který vám ukáže určitou jakože harmonii nebo disharmonii a také vám to ukáže, co si třeba přinášíte od rodičů. Ideální je udělat si výklad otec a matka ve smyslu ne vztahu, i když se to taky tak dá dělat, můžete si dělat vztahy, které jakoby mezi sebou k sobě máte. Nebo respektive, jaký vztah máte k otci, jaký vztah máte k matce, jaký vztah máte sami k sobě. To se takhle dá určitě udělat a může vám to leccos odhalit u sobě, pokud s tím budete nějakým způsobem dál pracovat. Ale na co to je velmi dobré je, co si přinášíte z které strany a co jste vlastně jakoby vytvořili vy sami. Jo? Takže máte tam otec, tam vám padne jakoby z tatínkovy strany, co tam přešlo. A co si nesete z téhleté větve, matka, co si vesete z téhleté větve. No a na pozici já, tam máte to, co jste tam vy nového vložila, co vy nového unikátního budete předávat ve vaší větvi dál. To se může být docela zajímavé, pokud vykládáte na rodovou linii a samozřejmě se to dá nahradit dalšími různými příbuznými.
a může vám to trošičku posloužit v rodinné dynamice. Doufám, že mě opravdu slyšíte, že tady koukám z okna na kosa, který hraje. Asi sbírá, no jo, on sbírá větvičky na hnízdo, to bude ženská. Jo, jo, ale to holka. A ona řeve na manžela určitě sbírá pořádně. To je tipný. A domeček mi tady vrže, protože prostě se mu chce, no, nevím proč. To už asi znáte z minulého týdne z pátečního videa, jak to tady vrže. Tipný. No dobře, tak jdeme dál na poslední výklad a to je kořeny, stonek, květ. Hezký výklad, který vám ukáže, je to podobné bylo, je a bude, jenom takové jakože připodobním to k tomu, není to stejné. Ukážu vám to určitý proces, takže vy se můžete zeptat například, máte třeba nějaký problém a kořeny vám ukážou kořeny toho problému, kde to začalo, z čeho to čerpá, čím je to stabilní. Stonek vám ukáže jakoby takový ten hlavní proud, jak se to jeví. A květ vám ukáže, jak se to vyřeší. Protože květ je vždycky pozitivní. Už, jo? Takže jak se to vyřeší. Pokud se budete ptát něco jiného než na problém, tak zase to může být nějaká situace, kde má kořeny, jak právě teď probíhá, to je ten stonek. A květ je, jak dopadne, jak se vyřeší, ale zase v tom pozitivu, jako v co to rozkvete. Někdy jako ve vzácných případech to může rozkvést něco blbýho, jo? Ale většinou to bývá jakoby pozitivní. To záleží potom na tom, jak vy to tam cítíte. A zase můžete na to napasovat určitě i další věci. Můžete takhle zjistit, jak se bude vyvíjet třeba nějaký váš projekt a tak dále. Tak, no i vztah samozřejmě se takhle dá tady na to napasovat. No a pak tady máme klasickou, můj oblíbený výklad na tři karty, který jsem používala velice hojně, když jsem byla na intru, nebo ne na intru, na koleji, na vejšce. A to je já, partner a vztah. Takové to srdíčko. Protože samozřejmě jako tam se vykládalo na kluky hodně, nebo teda nevím, jak to měli ostatní, ale my jsme to tak měli, že se vykládalo na kluky hodně. U nás byly jako přednášky, dopoledne, že jo, nějaký to lítání, nějaká brigádička, nějaký tyhle ty věci. Odpoledne jsme se učili, že jo, no, kdo byl zrovna zadaný, tak se jako stýkal s někým. Kdo nebyl, tak jako se doma šprtil, jako třeba já tou dobou. A pak jsem taky teda lítala, ale ze začátku jsem se šprtila, nebo jsem to spíš zvládla úplně, no takhle. Dělala jsem si otázky, prostě odpovědi, jako výpisky a tyhle ty věci. No a večer se přineslo víno a vykládali se karty, že jo. Takže tak u nás většinou vykládali na tomhle ten kluk a co on si o mě, myslím si, že by to šlo, to bylo úžasné, prostě to jsem milovala. Takže výklad. Já, vztah, partner. A můžete si takhle, je to prostě takový jako zase velmi jednoduchý výklad, který je velmi obecný, takže ho berte zase jenom jako takové jako doporučení, takovou možnost, ale je to prostě strašná sranda. Doporučuji k tomu víno a ještě 3, 4, 5 kamarády. Pokud možno všichni svobodný, anebo jakoby třeba na rozlučku nebo takhle, jo, abyste mohli řešit nějaké jako mužské, ale třeba jakože jenom hypoteticky klidně. To jsme taky dělali, tak. A jednoduše, vám karta na pozici já ukazuje, jak vy na tom v tom vztahu jste, takže vám to ukáže, jestli jste třeba zamilovaní, nebo jestli nad tím jenom uvažujete, jestli se vám ten dotyčný líbí, nebo jestli máte na něj pivku a tak dále. Na té třetí kartě partner vám to ukáže to samé u toho partnera, jak on to má, jak tohle, to blablabla. No a to poslední vám ukáže, co je mezi váma. Jo, takže když tam padne, nebo co by mohlo být mezi vámi. Když tam padne láska třeba, tak to je vždycky nejlepší, jo, poháry. Pokud to nejsou takový ty blbý, tak je to vždycky dobře. No, takže si můžete tenhle ten výklad zkusit, čím mladší jste, tím lepší to je. Ale umím si představit, že to jako je fajn, když prostě se sejdete s babama někde na víně, nebo na čemkoliv jiným. A prostě můžete rozebírat různý chlapy, který jste kdy potkali, se kterými jste se kdy setkali, nebo třeba ani nesetkali. A dělat takové to hypotetické. Kdybychom se potkali, tak jak ono by to vlastně jakoby bylo, což je strašná sranda. Takže to je takový můj oblíbený výklad na závěr. A tím vám připomínám, že tarot nebo jakékoliv další výklady mají být také legrace. Takže se nebojte trochu smát.
Tak jo, to by byl výklad na tři karty. Já doufám, že se vám líbil, že je vyzkoušíte. Jsou opravdu snadné. A pokud se bojíte nebo začínáte s výkladem a třeba se v tom ještě neorientujete, tyhle ty výklady jsou jednoduché i na tarot. A nebo jsou ještě o to lepší a jednodušší, pokud máte nějaké vykládací karty. A pokud jako chcete mít jistotu, tak tyhle ty. Tam nemusíte vy vůbec přemýšlet. Ten balíček přemýšlí za vás. A vždycky to naprosto sedělo. Fakt, jako miluju ho. Je anglicky teda, myslím, že ho, když budete hodně chtít, tak ho najdete někde na Alíku, nebo na Temu, nebo já nevím kde. A jinak se dá teda tento tip. Jinak se dá sehnat... nedá sehnat u nás, myslím, ale když to vygooglíte, tak najdete i toho autora, pokud jsem vám ho tam nedala. A myslím si, že tam někde už by se dal sehnat. Pokud ho někdo najdete, že by se dal koupit u nás, to a ještě třeba byl česky, ale i kdyby byl anglicky, tak mi písněte do komentáře nebo mi napište zprávičku, protože to já bych docela chtěla mít tyhle ty karty jako rikoško. Tak jo, tak to by bylo ode mě už dneska opravdu všechno. Vytáhněte si svoje karty, nebo třeba i klidně runy, a běžte vykládat. A pokud jste svobodná holka, zavolejte kamarádce, a ještě té druhé a té třetí, ideálně taky svobodným, kterým ale znají nějaký chlapy. A běžte si vyložit a myslím. Tak čau.